A zdravím z Kopečky. Vzhledem k tomu, že Skopec je ohnivý znamení a vládnoucí planetou Skopce je Mars, tak si myslím, že teďka si prostě přes ten víkend uvolněte. Myslím si, že spousta Skopců řeší touhle dobou s ohledem na Merkur, řeší rodinu, nějaký rodinný záležitosti. Tak od zhruba 7. září od večera, kdy je Mars ve Lvu a bude v takovém hezkém postavení vůči Uranu, který je ve vašem znamení, to znamená ve Skopci, tak já bych touhletou dobou bejt Skopec řešila všechno, co se vlastně dá vyřešit. Mars je vaší vládnoucí planetou, je ve Lvu. Uran, který je v podstatě o minulosti, o karmě, o věcech, které jsou zásadní, je ve vašem znamení a přeje vám i jejich vzájemný vlastně postavení. Čili pokud potřebujete cokoliv vyřešit, do čehokoliv vkládáte energii, tak ji do toho vložte, rozpohybujte ty věci, dejte je do pohybu, bude se vám podle mýho názoru dařit. A tohle to, v tomhle tom setrvejte, udělejte si to, protože od zhruba 12. září od večera už bych se toho všeho pustila, protože novoluní není pro Skopce zrovna ideální stav, novoluní v Paně už vůbec ne. A vzhledem k tomu, že se nám to tam nahoře hodně mění a ten Mars vlastně dostává i úplně jinou podobu, tak bych doporučila Skopcům, aby si v době toho novoluní prostě odpočinuli, aby se zastavili a aby se spíš třeba pobavit někde do společnosti nebo navštívili kamarádku, kterou dlouho neviděli. A rozhodně bych teďka nedoporučovala cokoliv řešit. A to ani 15., ani 16., ani 17. Všechno si to zařiďte do toho 8. Skopci. A protože tam je Jupiter v Paně, což je sice zajímavý, nicméně je tam taky Neptun v Rybách. A on se zrovna na toho Jupitera nekouká přívětivě, to znamená, že vlastně všechno, co by bylo vámi myšleno dobře, by se mohlo obrátit a vlastně pocitově byste z toho měli potom blbej pocit, anebo byste ten blbej pocit mohli v někom vyvolat nechtít. Protože Skopec je prostě akční a ten Neptun v těch rybách je strašně přecitlivělej. Čili zvlášť bych si dala pozor třeba například v komunikaci s rybama, se všema vodníma znameníma. 18. se vrací, jak víme, Saturn do Střelce, přichází ze Štíra a vzhledem k tomu, že Skopec je ohnivý znamení, Střelec je taky ohnivý znamení, to znamená, že to samozřejmě pocítíme všichni a pocítí to i Skopci a mohli by to pocítit zvláště po rovině pracovní, to znamená, že teď vás nechci vyděsit, jo, no to samozřejmě může vzít na sebe hromadu jiných podob, ale pokavať jsou tady Skopci, kterým se dlouhodobě třeba v práci něco nelíbí, nebo mají pocit, že nedělají zrovna práci, která jim patří, nebo do který patří, nebo v rámci kolektivu či přístupu nadřízeného vůči Skopcům po rovině pracovní, se jim nelíbí, tak by to mohli touhletou dobou opravdu Skopci začít velmi akčně řešit. Čili bude asi hodně Skopců, kteří budou psát výpověď po 18. září. Neznamená to nic hroznýho, jenom je to vlastně posun a takový uvědomění si všeho i po té rovině fyzický, to znamená, jako kdyby teď budu konat, uvědomění toho, v čem vlastně pracuju, jakým způsobem vydělávám peníze, kde na mě kdo působí a v jakém jsem kolektivu. A jakmile ten Saturn vlastně z toho Štíra vyleze do toho Střelce, tak i ohnivý znamení, ale vlastně všechny mají potřebu řešit špatné věci. U Skopců je to prostě práce. Čili pokud napíšete výpověď a tu výpověď podáte, nebude to o ničem jiném než o tom, že přijde nějaká jiná příležitost a vy si uvědomíte, že patříte někde jinde. Je to vlastně posun. Když se něco děje takovýhleho, tak to může být nepříjemný. Na druhé straně všechny tyhle ty věci nás posouvají dopředu. Buďte úplně v pohodě, protože Saturn bude v tom Střelci až do roku 2017 do prosince. Čili opravdu to nemusíte řešit 18., ale řekla bych, že toho po tomto datu si to mnohem víc než jindy uvědomíte. 24., 25., 26. je vaše znamení vlastně v Paně, což by bylo příjemné po rovině ekonomický. Na druhé straně je tam blbá vazba na ten Saturn v tom Střelci, takže prosím vás, pokud byste cokoliv chtěli řešit po rovině hmotný, tedy finanční, tak si dávejte dobrý pozor,
kam ty peníze směrujete, kam jdou, abyste někomu nenaletěli, případně abyste neudělali ukvapeně něco, co by na sebe potom mohlo vzít blbou podobu. Pokud to máte promyšlený, udělejte to. Ten Saturn v tom střelci vám v tom de facto pomůže, ale je tam jakoby blbá vazba, čili hodně dobře si to promyslete. Mars paně by měl přemýšlet, vzhledem k tým, vlastně k té opozici na toho Saturna v tom střelci, by to naopak mohlo znamenat, mohlo znamenat opak, jako nepromyšlené věci v oblasti financí. 28. máme krvavý úplněk, já to řeknu všem, i když jsem to napsala. Prosím vás, jděte se koukat z okna, ten měsíc bude načervenalej, bude to hrozně hezký. Já se na to docela těším, protože to vyfotím, i když si uvědomuju, že jaksi po rovině emoční by to mohlo být takový období tak trochu náročný. Jestliže o tom víme dopředu, tak nebudeme partnerovi vykládat o tom, jak se tadyhle na něco nemůžeme zapomenout, protože bychom se zamotali akorát do věcí, které jsou třeba už by měly zůstat zapomenutý a mohli bychom ohřejvat vyloženě věci, které už bychom ohřejvat ani nemuseli a mohli bychom se zhádat kvůli hlouposti a potom si plakat do polštáře. Doporučuji koukat na měsíc, protože to bude zajímavější podívaná, než se koukat zpátky a vyčítat si navzájem věci, které už jsou třeba dávno přežitý. Slunce bude tou dobou ve vahách, čili u některých znamení by to mohlo znamenat i ohřívání starých křivd. Tak si na to dejte pozor, raději to nedělejte. Podobně zdravotní, to u skopců celý září vlastně je o dýchacích cestách, po rovině různých zánětlivých nebo nedoléčených zánětlivých onemocnění, mohli byste trošku chrchlat a dávejte si pozor na oblast ramen, taky ramena.